Zpátky v čase. Jsme tady zpátky u otázek. Je tady 10 otázek. Všechny jsou z jiného, no všechny jsou z jiného, jsou z několika oborů. Jsou z několika oborů a bude to o tom, kdo odpoví na ty otázky nejlépe. A i nejrychleji, nebo jak to funguje? A i nejrychleji, ano. Ano. Ano, tak to byl mám první bod. Ale spousta těch otázek je strašný si hovno. Myslím, že bude lepší, když se zamyslíte. Protože se bude jednat třeba o roky, které budou třeba, já nevím, 1745. Takže když někdo bude 1845 a ten třetí bude 16, budeš dávat 16, limit, budeš dávat ten, toleranci? Co má 8, ne, ten si bude blíž, tak to dá, ne? Jo, no. Asi jo, logicky, to, jako. Takže. Kde je viceprezident USA? Žena. Ale nevím, jak se jmenovala. Kamala Harris. To si myslím, že to bylo dobrý. To bylo dobrý. Kdybys neřekl, že ne, tak neví, jo. Cože? Ne, vím, no. vím, já jsem si nebyl jistý tím jménem a prostě jsem řekl první jméno, který mě napadlo. Ale věděl jsem, že to je žena. A černá, podle mě. Ano, je to černoška. Černoška. Není černá. A pro Američanka. Takže bod minus. Minus tři body. Taky, ne, nenarodila se v Americe, takže není z Afriky, takže to není Afroameričanka. Což je divný, afroamerický. V jakém roce zemřel Napoleon? Jste nevěděli, že mám takové otázky, co? Vyzvodí, že mám takové rukávu, vole. Všechno zlavě, jo? 1782. To si napsat. Ne, něco nad 1800. 82, něco nad 1800, co to znamená? Tak jako když stejně bereš to, kdo je blíž, tak prostě... No tak něco nad 1800 může být 1890 nebo 1890. No, ale budu blíž než Jirka. To jsou tvoje pravidla. To jsou tvoje pravidla. Řekni konkrétně něco. Řekni konkrétní číslo, prosím tě. Už jsem to pochopil, jak to myslíš. No, tak vidíš. Ne, ale ne, musíš říct konkrétní číslo, jak to neplatí a bod získává Jirka. No, jasně, vole. A Jirka, vole, vyhraje na moji diskvalifikaci. No, protože nemusíš to bude říct jedno to. Dělej, řekni. Že ono to bylo 1830. Ano, Dominik vyhrává. Kolik? 1821. Ty pičo. Typněte si kde? Jo. Na nějakém ostrově v Itálii. Ne, to přežilo, podle mě. Svatou Helenu, ne? Nebo ne? Kámo, tak ty jsi vyrazil hodně vysoko, nevím, já plácu v mě to myslím, že ano. Takže to jsi jenom tak plácnul, to nebyla soutěžní otázka. Já vím kde. No a kde? Ale nevím, teda nevím kde. Ty... já jsem se to, někdo řekne z vás. Kámo. Tak s tebe sokol nebude, ty vole. Kde zabili? U svaté Heleny, ano. Ty vole, dobře. Longwood. Ale to nebyla soutěžní otázka. To nebyla. Musíš odpovídat, Jirko, ty, co jsou zahodili. Ale mohli bychom mu dát, kdyby se strefil z těch 365 nebo 6 dnů, do toho jednoho dne, kdy to bylo, tak bych ti dal i ten bod. Tak jo, když trefíš. Protože to bylo kurva cool. Když trefíš datum, tak... Den i měsíc. Mhm. Tak si typujeme duben, 10. 5. května, to bylo kurva blízko. Dobře, ale nic. Tohle to pro mě nebudete vědět ani jeden. Takže budete typovat. Jakého státu? Já jsem musím zkontrolovat. Na rozdíl od toho umrtí Bonaparte, vole, jsme tohle to vidět nebudeme. Jak se říká kapitl, že jo? Jo, je to tak, vole, mám to správně. Ty se to uvěřuješ, jo? Ne, jo, teď jsem to dočítal, protože jsem věděl, že kdybych to měl špatně, kámo, opět mě to zapravil. Tak mě úplně, úplně vyhlásíme. Jo, strašně. A činí to uděj. I Pavel. Jakého státu je hlavní město Tallahassee? Začněte, ne, vole. Já myslíte po jednom vlastně. Já nevím, do píči. No určitě to máš 51 otázek státu. Určitě je to něco v Americe. Nevím, já nevím proč, já chci říct Tennessee, ale přijde mi to píčově. No, není. Ale myslel jsem, že řekneš Tennessee nebo Texas. Texas. Tyhle to bude určitě, no jo. To nebude, Jirko, máš to tak 10 sekund. Pensylvánie, vole. Tak co? Jak se tepnout ještě? Je to jedno, který všichni, oba moc dobře znáte. Je to jedno z těch, který znáte 100% těch států. 100%. Tak pojďme střílet. A každý dva státy ještě.
Je, to jsem fakt zvědavý, jaký si myslíš, že ten stát 100% nevím. Teď mě to zajímá ještě víc, než to zajímalo předtím. Protože to je zase nějaký tvoje, podle mě, nějaký... 100% ne. 100% ne. Iowa. Ne. Wyoming. Ne. Jsou dvě Dakoty nebo jenom jedna? Dvě. Bo je jižní a severní. Tak kde je severní? Ne. Jižní. Ne. Nevím, řekni. Florida. Jako fakt? Okay. Pičo. Tak to bych nedal. Tak jako Floridu znám, no. Čtvrtá otázka. Za třetí bod. I toto se může v této soutěži stát. Třetí otázka za třetí bod. Čtvrtá otázka. Za třetí bod. I toto se v této soutěži může stát. I to, že to vyprávíte po druhé. Protože jeden z dvou vašich soutěžících nevnímá. Protože si hraje s... Dělej, vole, on si hraje taky s tučkou. Já jsem zapomněl, že před vás nemůžu dát nic, s čím si můžete hrát. Ale jsme potichu. Kde spolu hráli Ryan Reynolds a The Rock? Red Notice. Oh, Dominic for the fucking triple, vole. Tady hází Steffi, ty vole, pozor. Kolik karet je v balíčku na Texas Hold'em Poker? 42. Netuším, ne, to bude víc, pro mě. Nevím. Nevíš? To je otázka. 52. To je zmrč, 52. Teďka musíš mít velký streak, protože toto je pátá otázka šestá otázka za pátý bod. Jmenuj alespoň tři Marvel herce. Jako to... Jakýkoliv Marvel herce, který hráli Marvelu. A tak to je jako proti němu docela špatná otázka. Není. Tak. Robert Downey Jr. Chris Evans. Ryan Reynolds. To je žádný? Ti všechny ne, ty vole, všichni tam hrajou, kámo. Kámo, vole, jména do píči, vole. Ještě nevěděl tam hrajou. OK. Tak mu napiš, aspoň píča, vole. Tohle by mohl vědět na ten, Jirka. Kdy slavíme Den matek? 8. něco. Března. To je proto, že z toho mám, protože z toho mám depresi z dětství. To je asi. Je to dobře nebo ne? Ne. Není to dobře? Možná. No, ještě to není dobře. Já myslím, že už mi píšeš bod. Ale píšu to je... Já to vždycky řekl. On řekl květem? 8. března. Března. No je to březnu, no. Podle mě, ne? Tak já dám 12. března. Tak má Jirka, protože to je 12. května. Aha, takže máš 4 dny, ale z toho tak. Good, takže tím pádem... Ještě jsi května? Ne, já jsem už přesně. Můžeš ještě stáhnout, abys měl o dva body mín. No, o jeden. V jakém seriálu hrál jak Robin Williams, tak Bruce Willis, tak Danny DeVito, Brad Pitt? Seriálu? Já vím co. Nevím, Mohli Robin... Mohli tam být chvilku třeba. Přátelé. To je čůrak, ten Robin Williams mě zblbnul. Ten tam fakt hrál, Robin Williams. No jasně. On se tam rozbrčel, ne? Nerozbrčel. On tam ten... To je jedno. Nevím, jak se jmenuje, ten druhý mu řekl, že mu šuká manželku. Jo, jo. Taký druhý. To bylo v té kavárně. Billy Crystal. To bylo v té kavárně, no. Kolik obrazů prodal Vincent Van Gogh, když byl ještě naživu? Žádnej, nebo jeden. Žádnej nebo jeden? Žádnej. OK. Nebo žádnej dám, vole, 3. 1. Kurva! Já mám pocit, že to mi vyhraje. Kolik je na celém světě aut? Co? Počtu. Milionů. Miliard. Trilionů. Blizzard. Možná jsou na světě jenom 2 auta. Možná jsou na světě 3. Kolik jste jich viděli na ulici? Hodně. Víc než 3? Určitě. Ty nebydlíš na vesnici, jak já. 2 miliardy, vole. 2 miliardy. To si nemusím. To nebude tolik. Ve 100 milionech. To si možná tam nenapíšeš slovně, vole. Tak musíš něco říct. Ne, říkám ve 100 milionech. Co to kurva znamená? Cokoliv pod miliardu. Jako to je pravda, že to asi máš vlastně, že jo.
Pod miliardu. Ty vole, nebyl škoda, že jsi ve všem detailík. Když jsi to řekal. Jsi ve všem detailík, jo, když ale to když je to číslo, nebo. Hraju podle tvojich pravidel. Na 4 tucty. Stejně je to úplně stejný výsledek, jako když řeknu 700 miliard. 700 milionů. Tak 700 milionů, děkuji, pro ráno. Je to úplně stejný, ale. Není. Je. Ty jsi výsledek je stejný. Není. Ty vole. Takhle to může říct, ta učitelka, až vole. A jak jsi na to přišel, vole? Ale výsledek je stejný, když si tě ptám na tu otázku, jestli bys radši vožukal netopíra, nebo jestli by si začal nechal vykouřit krokodýl, a vy se mě ptáte, no ale by ten krokodýl jako na tebe hodnej, vole, tak do piči, to je ale úplně kurva irelevantní, ale na to promiň, že se do těch tvých otázek, na to potřebuješ detaily, vole, tak ale na to kolik číslo, když potřebuje potom je pevný fakta, vole. Když mlčíme, vole, tak je to špatně, když se ptáme na detaily, vole, tak je to špatně, vole. Kámo, ty jsi furt nespokojený, vole. Dominik je vítěz. A jaká byla ta, vole? Jo. Čura. 1,46 miliardy. Počkej, to znamená, že vlastně... Jsi vyhrál, Jirka. Vyhrál, no, ale jenom o kilo. Takže kdyby si řekl, vidíš? Kdyby si řekl 900 milionů, mě... tak to no, úplně změní. No, ale já jsem nechtěl říct 900 milionů, já jsem si to nemyslel. Jsi chtěl říct přesně pod 100 miliony. Já jsem si to nemyslel, že to bude to. Skvělá soutěží, když jsem prohrál. Příští, jo. Ty máš jiný vítězství. Tady místo Mafino máš Fidorku. Ježíš, já je pořádka. Já jich přenechám, Jirko. Ale opravdu jsem jí koupil na ten, nebylo to něco, co bych hledal teďko v kuchyni. A přísám, bo víš, tam to nemusel říkat, že to vypadá, jakože tak bylo. Já ti věřím, já jí přenechám, Jirko. Děkuju, těším. Jako cenu za účast. Děkuju. Medaile, vole. Takže, sláva vítězům. A čest poražením. Mm-hmm. I když teda musím říct, že tohle je dost mizerný špůj. Takže kdybyste chtěli... Tak ale měl... Marvel otázka byla trochu podpásovka. Nebyla, tyhle, tak jako... Kdyby jsi zapojil mozek, tak můžeš říct, kámo. Jennifer... A když to neviděl, jakože já jsem... Já jediný, za co jsem nemyslel, bylo Chris Hemsworth. Řekni tři... No, že Chris Hemsworth. Řekni dva další herce. Jakýkoliv další herce, co znáš. Jakýkoliv. Jakýkoliv. Ta holka hezká, nevím, jak se jmenuje. Taky tam byla, ano. Hadí v letadle. Hadí v letadle. Jo, řekni to. Jo, hladního... Samuel Jackson. No, ale může říct Angelina Jolie. Může to taky vlastně, no. Brad Pitt, ten taky hrál v Deadpoolu. Může říct kohokoliv.